Dobrý den, znáte nadační fond a cyklotur na kole dětem? Pokud ne, věnujte nám pár minut a zjistíte, že pomáhat a udělat něco pro svoje zdraví je velmi snadné. Na počátku všeho byl Josef Zimovčák. Začátkem 90. let si zkusil jízdu na historickém vysokém kole a už mu to zůstalo. Pepa je desetinásobným mistrem světa v jízdě na vysokém kole, držitelem mnoha rekordů a také člověkem s obrovským srdcem. V roce 2010 založil nadaci na kole dětem, jejímž cílem je získávat prostředky na léčbu onkologicky nemocných dětí. Zúčastnit se cyklotur je opravdu snadné. Každý může ujet jen pár kilometrů a nebo třeba celou cyklotur, prostě nakolik se cítí. Ovšem, aby cyklotur mohla bezpečně a v pořádku proběhnout, je potřeba mít mimo jiné řádné vybavení. Stačí vám kolo. Jakékoliv kolo, silniční, horské, staré, nové, ale rozhodně v perfektním technickém stavu a určitě musí fungovat brzdy. Povinným vybavením na cyklotur je cyklistická helma. I děti, i dospělí prostě musí mít. A pamatujte, aby helma na kole fungovala, musí splnit vždycky dvě základní podmínky. Za prvé, helma musí být na hlavě, ne na řídítkách. A za druhé, helma musí být pevně zapnutá a dobře helma usazená na hlavě. Dalším povinným prvkem na cyklotur jsou bezpečnostní reflexní prvky. Zpravidla bývají na oblečení, bývají na jízdních kolech a pokud takový prvek na svém vybavení nemáte, stačí si pořídit reflexní pásek a věc je vyřešená. Dalším, teď už doporučeným vybavením jsou cyklistické brýle, oceníte je zejména ve sjezdech a doporučujeme i cyklistické rukavice. Naopak vybavení, které je na cyklotur zakázáno, jsou sluchátka v jakékoliv podobě. Potřebujete vědět, co se kolem vás v pelotonu děje a když sluchátka máte, nevnímáte tak své okolí. My si prostě myslíme, že sluchátka na kolo nepatří. Cyklotur v průběhu roku připravuje početný organizační výbor a také desítky nadšenců a dobrovolníků. A významnou roli v pořádání akce hraje i profesionální doprovod policie České republiky. Pamatujte, že cyklotur se jede v běžném provozu, proto je potřeba striktně dodržovat následující pravidla. Vždy se jede pouze v pravém jízdním pruhu, nikdy ne v protisměru. Vedle sebe smí jet maximálně dva cyklisté a všichni, tak jak již bylo řečeno, musí být vybaveni reflexními prvky. Protože se cyklotur může zúčastnit opravdu každý, nezřídka se stává, že na silnici bývají desítky nebo dokonce stovky cyklistů. Takovému uskupení se v cyklistice říká peloton, hovorově taky klubko, skupina nebo balík. Při jízdě v pelotonu je potřeba být velmi pozorný, sledovat dění kolem sebe a reagovat na signály, které si mezi sebou cyklisté dávají. Pro různé případy jsou signály různé a my si teď ty základní představíme. Odbočení. Odbočení známe všichni ze školy. Jednoduše se rukou ukáže změna směru. Tento signál by se měl přenést celou skupinou až na konec. Objíždění překážky. Takto se signalizuje objíždění pevných překážek. Díry v silnici, přenosné značky, auta odstaveného u krajnice nebo třeba chodce. Signalizuje se mávnutím rukou za trup ze strany, ze které se budeme následně překážce vyhýbat. Zdolání kolmé překážky. Týká se překážek, které nelze objet, třeba železniční přejezd, zpomalovací práh nebo vyfrézovaná vozovka v šířce jízdního pruhu. Signalizuje se mávnutím rukou rovnoběžně za trupem, dvakrát zprava doleva. Zpomalení a zastavení. Peloton musí taky někdy zpomalit a taky zastavit. Ti vepředu to vidí, ale co ti vzadu? Musí dostat signál s zdvižením ruky. Signál se musí zopakovat a přenést přes celý peloton. Pozor, přednost má vždy bezpečné zastavení na brzdách. S jednou rukou nad hlavou je to úkon pro zkušené cyklisty. Pokud si na to netroufáte, pošlete signál dál s voláním brzda nebo brzdíme. Tak, teď už o cyklotur víte opravdu všechno. Ano, je to doopravdy takto snadné. Pokud chcete, můžete nás svou účastí podpořit. Vždy aktuální informace najdete na webových stránkách projektu www.nakoledětem.cz a také na Facebooku na adrese facebook.com/nakoledětem. Pomůžete nám už třeba jenom tím, že toto video nasdílíte svým kamarádům, známým a nebo kolegům v práci. Za to vám děkujeme a těšíme se na vás v pelotonu cyklotur. Hezký den!